Krásný den vám přeji z obce Kunice. Rád bych vám zde nabídl ke koupi pozemek pro výstavbu rodinného domu se stavebním povolením, projektem, se započatou stavbou a navíc úžasným výhledem pro vysněné rodinné bydlení. Pojďte se podívat. Uchvátil vás tento projekt a toto jedinečné místo a rádi byste bydleli ve svém novém domě co nejdříve, pak mě neváhejte kontaktovat pro více informací a domluvit prohlídku. Miroslav Klepáček, Remax Deluxe z Brna.